Ale není poptávka po bydlení, jak jsme tom s lidma vůbec? Nezaměstnanost, stále 3% jenom. Hele, narození 278 a smrt pouze 201. Budeme mít 50 tisíc, jsme v mínusu z nějakého důvodu. Ty finance jsem se tady přestal snažit pochopit už dávno, mimochodem. To je něco neskutečného. U nás na Náchodsku, když před lety byly bouřky, tak jsme max měli černé hodinky. Někdy i celé půl dne, ale za katastrofu jsme to nebrali, leda babička. Pokud měla rozdělané jídlo nebo se pralo. No, já nevím, no, nám tady pršelo, byla bouřka, práskly blesky, začal hořet tenhle mrakodrap. To mi přišlo docela katastrofální, hele. To bylo docela katastrofální, no. Tak co budeme dělat? Průmysl? Protože kampus tady neudělám na té mapě, to uděláme příště až. To se vyprdneme tady. Tady se na to vyprdneme, tady dělat kampus nebudeme. A uděláme ho příště na té druhé streamovací mapě. Což je škoda, protože to nebudu moc dát na YouTube. A teoreticky asi budu moc. Teď otázka, jestli to hledám na YouTube. A uvidíme. Možná jo, proč ne. Co já vím. Poptávka po obchodech. Jenže ona je poptávka po obchodech. Ty obchody tady chtějí otevřít. Jenže tady nejsou lidi, kteří by v nich pracovali. To je ten problém. Vzdělání. 21 nevzdělaných. To je slušný. To je dobrý. Možná nějakou základní školu by to chtěla asi udělat ještě jednu. A nebo střední ještě jednu. Co? Uděláme střední ještě jednu. Já udělám ještě jednu střední školu. Tak, kde jsme? Bych mohl postavit nějaký ty divy tady. Se podíváme, co tam máme odemknutý. 50 tisíc, yes! 50 tisíc obyvatel. Co chci? Školu. Tu velkou ne. Necháme tuhle tu zase. Kam ale? Sem. Tady zastávka kousek hnedka, tak to je ideální. Tady zastávka. What the fuck? Kolik těch lidí? Co jako fakt? Kolik je tam? 6! Ilumináty. 2 L. 666 lidí na té zastávce. Yikes. Au. Dobrá. Jak to uděláme? Přidáme 2 auta. 2 vozy. To pomůže. To pomůže, věřte. Budeme muset udělat ještě jednu zastávku. Anebo. Se na ně vyprdneme a necháme tam stát. Ještě jednu linku by to chtělo asi, co? Co kdybychom udělali linku na tohle autobusový nádraží? To je fakt, vidíte to, to nemáme. Tak jo, šup, pojď sem. Boha, mně docházejí barvy, ale navrhněte někdo nějakou barvu. Docházejí mi barvy. Tyadadia, budete stavět zde. Třeba, proč já vím? A budete stavět zde. Pak zastavíte zdis. Jo, a tady ale nikdo nestaví. Šajt. To znamená, že... Kde se tam vůbec jede? Jo, tady jsou příjezdové cesty, okej. Okay. Jak to uděláme?
zelená. Ta tam je? Nemůžete tam dávat ty stejné barvy. Je tam růžová, zelená, žlutá, oranžová. A to je všechno. No a ta už je tady taky v té oblasti. Červená. Nevím. Dobrá, tak buď to můžeme udělat takhle. A ticho tam vzadu. Ty tady jsou už právě v oblasti. To je ten problém. Hnědá by šla. Potřebuji udělat zastávku buď to tady, anebo tady asi pravděpodobně. Kde je nejvíc lidí? Tady je mrtě lidí, tady je málo lidí. Tak pojďme udělat zastávku tu. Tu. Pojďme udělat zastávku tu. Ještě, že tady není Northampton, ten by mě zase asi tady... Ten by z toho možná dostal infarkt. Jakožto pilný student. Cože on to studuje? Nějaký dopravní fakulty? Tady. Pak to projedeme. To bude taková, která projede těma všema možnýma tady uličkama. Linka. A pak vyjedeme kudy? Vyjedeme tudy. To je slušný bordel, tak. Barva oblohy před bouří. Já funguji na jednoduchých zadání. Červená, oranžová, žlutá. Padla hnědá. Hnědá je zajímavá. Jak udělám hnědou? Z oranžový uděláme do hnědá. To není moc hnědý. To je spíš takový brčálový. To by šlo. To je jako barva přidušeného kanárka. Tak. Jo, a ještě bych tam mohl dát autobusy navíc, co? Myslím, že 0 autobusů je málo. 1, 2, 3. Ono jich to tam víc, ale... Dáme od začátku už 15, protože... Proč se tam házejí ty schoolbusy? Schoolbus pryč. A všichni pryč. Dej mi, kde to je, select tohle, dej tam, ne schoolbus, ne fuck off. 15. Dej mi ochranem, nazdar Sigauras, vítej. Hnědá je v RGB 150-75-0. Bávám se, že zde asi nemám RGB. Možnost zadat kódy. Je tady ale HTML kód. Takže když mi řekneš HTML kód, tak... já si ho řeknu sám. Brown HTML kód. Ne, to je jiný kód. Nebo to bude fungovat? Čokoládová. To je divná čokoláda teda. To je divná čokoláda. Už jsem měl hodně čokolád, ale tohle není čokoládová. To už je čokoládová jak od Ukrajinky z tržnice. Tohle rozhodně není hnědá, ale v pořádku. Brown by mělo fungovat, myslíš? Jak tady udělám mřížku? Hashtag.
Brown. Brown? Ne. Pst. Blbý, vole. Bez mřížky? Ne. Hele, tak schválně náhodná. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. To je hezký. Funguje to na 5 místní? 1, 2, 3, 4, 5? Ne. Musíme 6 místní něco. 9, 8, 7, 6, 5, 4? Dobrá, berem tuhle. Budete moc dávat do chatu náhodně 6 místní čísla a budeme vybírat barvu těch zastávek, nebo linek, tras, tak. Dobrá, a my to musíme vzít ještě z druhé strany, teda. V tom případě. Jo, a kudyma teda jedeme? Tady, tudyma jedeme. Sem dáme další. Semhle. Sem též. A sem. Tak. Teď máte možnost psát. 1, 1, 1, 1. To je černá. Myslím. Nebo bílá, teď nevím. Černá, ne. 0, co je 0, 0? 0, 0, 0 je... Bílá a 1, 1, 1. Ne, FFFF je černá. To je bílá, aha. Takže 0, 0, 0 je černá. Jasně. A 1, 1, 1 je co? Nic. Takže máš smůlu. To je taky černá. Select type. Bus. Add vehicle. Add vehicle. Přidáme vehicle. Celkem 15 vehiklů. A dejte mi tam, co mi nabízíte. Pardon. 6 místní. To není 6 místní, Sigouras. Nazdar Basty. Díky za... Neviditelný taky neberu čísla. Neviditelný čísla Basty taky ne. Jo, 1, 2, 4, 5, 8, 6. Jo, sorry, ty jsi tam napsal předtím. 1, 2, 4, 5, 8, 6. To je modrá. A to tam není ještě. To je hezká modrá. Dobrá, to je hezká modrá Basty, ale. A 65, B... Aha, píšu úplně něco jiného. A 65B 05. Ha. To už je slušný, ale to je tý předchozí. Takže to nic. A co to... Ty máš 6, 6, 6, 6, 9, 9, 9. Zajímavé. A ty máš 3, 8, 6, 9, 4, 4. To je zelená, to už tam je. Takže vezmeme Bastyho. 1, 2, 4, 5, 8, 6. To je hezká modrá. 1, 2, 4, 8, 5, 6. Jde ono? 1, 2, 4... Ne, 5, 8, 6. 1, 2, 4, 5, 8, 6. Tak, hezká modrá. Dobrá, to by bylo. A autobusáci, vyjeďte. Děkuji. No, tady nám chybí lidi. Musíme dovést lidi od jinut sem. Také. A tady je spousta lidí, tak by to mělo, ale ne za mě vzdělaných, no. Málo škol. Já doufám, že se mi ale nepromění vzdělanost teda. Já potřebuji nezaměstnaný. Teda nezaměstnaný, nevzdělaný. 21%, dobrý. Stále jsme z 21% hloupí. Nazdar Tanako, vítej. Vítej. Stále jsme z 21%, no ne, hloupí. Nevzdělaný. 21% nezdělanci. A do toho započítáváme i děti teda. Jsou taky nevzdělanci. Hloupí děti. Dovést lidi? My je nedovedeme, my je dovezeme. Tak. Tady máme takové nové krásné sídliště.
respektive tady máme takový jako klasický domky, tady máme sídliště, takže tady jste jako bohatší a koukáte do oken těm, co bydlí v těch panelácích a smějete se jim. A oni koukají do oken vám a smějou se vám. Postavíme nějaký parky. Ty malý, naše čítovací parky. Teď otázka, ale kde jsou? Jedna. Dvakrát dva. Dvakrát dva. To byl... Tenhle to byl... Nope. Tenhle to byl... Nope. Park. Park. Smal, Deco, Spiral, Sunday. Tak tady není. Dobrá. Tak jinak. Tak od začátku. On to bude tohle, myslím, že ne? Já myslím, že bude jedno z těch. New Asset. To už se blížíme, to by mělo být tady, ne? Není to tady do prtínka, kde mám park. Můj nejlepší park. Tady je. Sakra. Tohle je on. Hej. Tak, kam ti dáme parku? Tady dáme. Tady je to sice zachovaný, ale necháme to sem. Jo, tady by to taky chtělo. Ty lidi nikdy nepovýší na vyšší úroveň, když nebudou mít skvělý park. Tak dáme sem do rohu. Tady také nemáme parky. Proč nemáme parky? Tak bych vyloženě chtěla bydlet, aby mi někdo čuměl do talíře nebo očumoval zadek při sprchování. Jo, vidíš, to jsem zapomněl. Vyhlášku, zákaz záclon do sprchových koutů. A tady taky není protože to je nový tohle. Všichni upgradujou. Yes. Jo, problém s odpadem, ok. Já jsem si říkal, že to bude asi... problém s odpadem, ok. Kde vypouštíme odpad? Máme nějaké krásné moře plné skvělých živočišných druhů, které bychom mohli zabít. To je daleko docela tohle už. Budeme muset udělat tady asi. Jo, tady to byla ta turistická oblast, to by tam mohlo být. Uděláme to tady. Jestli se sem vleze teda. Počkej, kudy teče voda? Takhle. Tady čerpáme vodu, že jo? Jop, takže tady budeme vypouštět vodu. Postav to sem. Hnedka u dálnice, samozřejmě. Jsme přerušili dodávku elektrického proudu do našeho průmyslu. A okamžitě to napojíme. Napojeno. A tohle napojíme na tohle, což nejde. Proč to nejde? Tak, to jde. A tohle napojíme na tohle, on to sice asi úplně není potřeba, ale uděláme to. Proč ne? Tak, a tím pádem bychom mohli už splachovat. Už můžete splachovat. Spláchněte všichni najednou! Výborně, spláchnu to. Krása. Mně se seká extra stream. A nebo se ti extra seká stream. Tak já už jdu a budu asi sledovat volby do EU. OK, tak si to užij. Měj se Azraeli, čau. Kdybys byla sama, tak se sprchuješ před barákem, ale už jsi zadaná, tak čumenda je už jen pro jednu osobu. No. Se dá dělat? Ty obchody nám tady prostě nedělají dobrotu. Málo lidí. Hele, už je poptávka zase po bydlení trošku, tak to tady vystavíme. Co ta porodnost teda? Jak jsme na tom? Krásný. Dokonce zemřelo mý lidí teďka. A nebo falšujeme papíry, co? Těžko říct.
Tady nejsou střední školy. Základka je tady, tady je jedna základka. Tady není základka. Proč tady není základka? Uděláme tady základku? Jednu. Jak jsme na tom teda s tou vzdělaností, nevzdělaností? 22%. No, počkej, tak to uděláme tady školu teda v tom případě. Zas tak blbý bejt nesmíme. Já to je střední. Střední, chci základní. Tak, jednu. Tak, druhou. Užijte si to. Chtěli jste školu, máte mít, běžte tam. Mohli bychom vystavit tady tyhle ty srandy, když nám tady jezdí ty autobusy. Yes. Tady budou hezký baráčky. Je tam vůbec voda? Je tam voda. Je to zavedený všechno. Teď už jenom sledovat, tak nám začne kolabovat doprava, protože tady na to není dimenzovaná. Tady vede tunel do nikam. Tyjo, to bude velký projekt tohle. Tunel, který vyvedeme tudyma do dalšího tunelu, který povede úplně někam dopryč. Tady máme kriminalitu velkou. Ha, tady máme policejní stanici. Bude stačit malá policejní stanice. Jej, co jsme to udělali? Jo, čtvrtá úroveň? OK. Máme malou policejní stanici. Bude stačit. Co? No vidíte. Stačilo. Jak to, že jsme na čtvrtém místě? Ještě zvládneme pátou úroveň. Máme dost zaměstnanců. A akorát, či budeme čekat, no. Sebe produkovat. Veškerou ropu teda dovážíme. Petroleum děláme, ale prodáváme. Můžeme něco dělat z toho petroleum? Petroleje. Strašně nepřehledný ty budovy. Kdyby to bylo takhle vyšší, tak by to bylo lepší. Kdyby to bylo takhle jako ještě jedna úroveň třeba. Co je tohle? Small oil drilling rig. Underground reservoir. Large oil drilling. To tady nic není. Pumpa. Z toho já nic nemůžu dělat z toho petrole. A co ty unikátní ty fabriky? Co ještě můžeme dělat za unikátní? Co je tohle? Hele, petroleum plastik. Household plastic factory. To můžeme. Cool. A uděláme to zase tady. Tady mám takovou fabriku. Počkej, to je ono? Ne, to je jiný. Printing press a tohle je household plastic factory. Cool. Tady máme takovou industriální zónu. Já vím, jak to tady uděláme. Takže tady budeme stavit ty unikátní fabriky, které vlastně díky nim získáváme ty produkty. Oni to tam, už to tam je, ale už to vyrábí. To jsou rychlíci. Můžeme pak postavit ještě fabriku na hračky. Potřebujeme plastik, potřebujeme timbr a potřebujeme papír. Všechno máme. Hej, to sem. Budeme dělat hračky. Tak. A pak potřebujeme electronics factory. Plastik, sklo a kovy. Všechno máme. A pak potřebujeme petroleum rafinéry. To všechno máme. Maso nemáme. Koupíme. Příště třeba někdy. Jestli budeme někdy příště hrát ještě tohle. Tuhle mapu. Dobrá.
To by bylo tady. Děláme další produkty. Tady někde jako vidět, co oni, kam to... Jo, mě tady chybí jako, kam to teda jako jde. Kde to končí tohle. Se už prostě nedozvím. Tady vidím jenom... Tady vidím jenom tu produkční hodnotu. Okay. Plastů to bude chtít asi víc, no. Uvidíme. Tak jo, kolik máme lidí? 53 tisíc. No prosím, to je lepší. Ale obchody jsou stále. What a great city! I would think I'm dreaming of it. No jo, to víš jo. Tak doufám, že nás nepostihne zase nějaká katastrofa. Už byly dvě dneska, tak další úplně nechci. 8% dětí, 18% teenagerů, 20% mladých dospělých, 37% dospělých a 17% seniorů. To je docela dobrý poměr seniorů a teenagerů. 23% nevzdělaných, oh boy. Což mi zase asi úplně nevadí, protože já mám toho průmyslu teďka hodně, já potřebuju ty lidi dostat do průmyslu, ale já je tam potřebuju dostat taky, fyzicky. Což, jo, hele, tady kriminalita už zase zmizela. Jenže já nemám, jak je tam úplně dostat jako fyzicky zatím. Metro. No, to je marný, to nebudu už prodlužovat to metro. Kolik lidí vůbec cestuje metrem? Čeká někdo na zastávkách? 390 lidí čeká na zastávce. Wow. V jakých? V jakých intervalech jezdí ty vlaky, ty soupravy. Tady další. Docela rychlý, schválně, uvidíme, jak moc rychle tam zmizí. Možná to je u autobusového nádraží, tak to je jasný, že tam bude docela dost lidí. Moc jako nemizí ten počet lidí. 350, 360, 400. OK. To znamená teda... Přidáme metro. Kolik se tam vejde lidí do toho metra? Je to napsaný. Nevidím. To možná bude napsaný u jednotlivého toho vag... 180 pasažérů se tam vleze. Bych to mohl teoreticky navýšit. Na 200. Mhm. 210. Proč ne? Co já vím. A... Ještě vezmeme tu druhou linku. Jo, tam budou taky potřebovat. Přejte další. Dobrá. Teď by to chtělo asi dostat... Tady taky nejsou žádný... Jo, tady jsou autobusy. Bílá a černá linka. Trošku černobílej pohled na dopravu městskou, ale dobře. Ale...
by to chtěl spojit tohle a tohle. A tak když budou chtít jet odsaď, tak si dojedou tady na autobusový nádraží a přesednou na bílou nebo černou a dojedou si sem, že jo. Takže to je jednoduchý. Jak to vypadá tady s těma zastávkama? Jop, tady je trošku přeplněno. Drobátko. Malinko. Tady samozřejmě nikdo moc stát nebude na zastávkách, to je jasný. Pár lidí jenom. Vždycky tak jedna, dvě zastávky, které jsou absolutně naprásknutý prostě lidma. Jinak vždycky všude prázdno, jenom jedna zastávka, tady taky celkem dobrá. To ještě asi přihodíme pár lidí. Ještě asi přihodíme pár lidí na ty linky, no. 15, tak dáme dva autobusy, uvidíme, čekaj, kolik schválně, kolik je tam zastávek teda. 104 lidí tady, 90 lidí, ty tam přijel autobus. Jenže mu tam jede na třískaný autobus, takže to nepobere nikoho, tam pár lidí tam vystoupí, hele, schválně. Tam vystoupí jenom pár lidí, tady jsou nahňácaný na sebe ty busy. Bylo potřeba, aby se... No tam nikdo nevystoupil ani. Pár lidí tam přestoupilo. O, vystoupilo, nastoupilo, tady už je to, tady se to trošku spraví. Tady jsou ty prázdný nějaký... autobusy, ale... Jo, to se spraví. Ono se to srovná asi časem. No, to je v pohodě. Hnědá linka je v pohodě. Co ta modrá? Ta modrá je taky v klidu. Tady sice pár lidí čeká, ale tam dojedou ty busy. Tak se to, tak se to srovná. OK, je v klidu. To nemusíme řešit. Pojďme vyřešit. Pojďme si postavit... Leisure. Pojďme si postavit nový nějaký velký ten... Co to je tohle? Jo, to je ta... Wintermarket, to nechci. To jsou co za baráky? Landmarks, ok. Máme tady nějaký special budovy, který můžeme postavit. Teď já nevím, co jsou... Co jsou ty, co jsou... Tady není voda. Počkej, jak není voda? Voda je. Voda není. Nedostatek vody. Ok. Pumpujte více vody. Všechnu vodu napumpujte. Nechte tam ani kapičku. Dík. Jo, tady je to zboží. To, co by to ukazovalo furt. Ne, to je jídlo. To je zase jídlo. Okay. Proč to má jídlo zase v těch skladech? No, v těch krytech? Co já vím. To absolutně jsem nepochopil, jak to funguje. Odkud to jde? Kde se to bere? Co jsme to? Tady jsme to. To je výběrčí daní, to je berňák. Takže kam to dáme? Kam dáme berňák? Někam vysoko, aby na něj plebové nemohli. Sem dáme berňák. Sem budete jezdit vybírat, platit daně. Tak. Tady budete... Co dál?
To jsou mody, teda to jsou všechno asety, to je k ničemu. Operu, myslím, že naši kulturní barbaři tady asi nebudou chtít chodit na operu. Oppression Office, to je Reichstag, ne? Nebo co to je? Vypadá jak Reichstag trošku. Science Center. High Interest Tower. Tady už jsou zajímavý budovy. Katedrála nadbytku. Bychom si mohli postavit, jo, jde to postavit někde tady. To by bylo moc dobrý. Katedrála nadbytku takhle na vrcholu. Na vrcholu. Ale to asi nepůjde. Máme nějaký jiný vrchol, který bychom mohli využít k nadbytku. Asi ne, co? Zbouráme park tady veřejný nějaký, nebo nějaký bydlení a postavíme katedrálu. Ono to má velmi pozitivní účinky tady na všechny totiž. Tohle bychom všechno mohli zbourat. Představte si, kolik bychom toho měli, kdybychom tohle všechno zbourali. Sakra, nejde to. Ale půjde to. Já to udělám. Katedrála nadbytku. Aby se lidi nestěžovali, vystěhovaný. Jo, tam budou ty obchody. OK. Jsem myslel, že aby si nestěžovali, tak tam uděláme nějaký stromy, vysadíme. Jako kompenzaci. Ale tam budou obchody, takže to je v pohodě. Vystavíme tam obchody. No, že dobrá, hele. My bohužel teda nemáme možnost tady dělat tu. To jsem myslel, že bude. Ten kampus. A bohužel jako jaksi není. Takže to necháme na příště. Na ten se podíváme ještě příště na kampus. Protože to je zase novinka. Spousta věcí tam je jako. Docela dost věcí. A bude ještě jenom stejný asi, ale tohle ne už, to bude něco jiného. Tady budou jiné věci. Ale řekněme, že určitě se dá vytvořit jako oblast třeba tak o takovéhle velikosti. Čistě jenom as astrologers report that a devastating meteor will strike the city in the near future. Residents should seek shelter immediately if any is available. Takže do třetíce, jo. Asteroid, OK. Jo, že ten kampus se dá postavit na takovýmhle velký ploše a zabere to opravdu spoustu místa a to tady já nemám prostě. Možná nějaký zvuky odebereme, hele, místo přidáme. 7,9 velikost, to je jako centimetru? To je centimetr, to bude určitě centimetru, 7,9 centimetru. Já to vidím, já to vidím, kam to padá. A vidíte to, já to vidím. Whee! Na dálnici, yes! Pámbiček tu na dálnici nemá rád, hele. Pámbiček tu dálnici nemá rád. On ji prostě chce zničit. Tak si ještě počkáme na pad asteroidu, nebo meteoru, nebo co to je vlastně, si nikdy já nejsem schopný si nikdy zapamatovat rozdíl mezi asteroidem a meteorem. Ok, pocit, není to nějaká podobná formalita ve stylu láva a magma, že magma je to uvnitř a láva je to venku. Tady to začíná být trošku jako dopravně zase nezvladatelný. Ale to je mi asi jedno. Něco si přejte, padá hvězda. Skoro. Díky za úžasnou dovolenou. Uvidíme se příští rok. Když myslíš. Už to hučí. Whee! Was it aliens? Hele, my musím, že ani to nebyli, kámo. Tady rodinka. Anabel Reedová. Turistka.
dokončila vysokou školu. Dokončila střední školu v Americe, že? A dala si ten rok pauzu. Chtěla poznat zemi, tak vyrazila se svým věrným broukem a karavanem na cestu kolem země a první její cesta vedla do expocentra, vyhlasného toho centra výstav a nových technologických divů, když v tom náhle... A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available. Když v tom náhle se vypařila. Annabelle Reedová, rest in peace, RIP. Dobrá, tak to by byl, mi přijde, že pokaždý končíme pádem meteoru. Tady jeden, tady druhej, no, spíš tohle byl první, tohle byl druhej. Na té další mapě taky. Puf, pufa je fuk. A na té druhé mapě taky, no, tam taky hezky padlo. A to nám padlo přímo jako zhruba ve stylu Nikam sem. Jakoby do takhle zahuštěný, zabydlený oblasti. No, ale počkej, ono to furt ukazuje Annabelle Reedovou. Ono to furt ukazuje, kde? Ono je tady. Shit. Vidíte? Vy to nevidíte. Tady, vidíte to? Nevypařila se je tady. A se teda moc začít ještě. Yikes. Tady je. Ilumináti. Annabelle Reedová přežila. Teď mi zmizela sakra. OK, nepřežila. Tak už je mrtvá. Už se vypařila. Trošku nám tady hoří, trošku máme zácpů. A já to budu muset všechno tady zahladit, upravit. Ty kráso. Schválně, jak dlouhá může být kolona tam. To se dozvíte příště, možná. Dobrá, pro dnešek bude stačit. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle záznam a my se uvidíme příště v City Skylines s kampusem na jiný mapě. Pač, tady to nejde prostě. Myslel jsem, že to bude, nepůjde to, protože jsem to chtěl pokračovat v té mapě s tím městem, který jsme hráli Let's Play. Bohužel je to takový, jaký to je. Musel bych něco zbourat nebo se dlouho hrát, abych to rozšířil třeba sem. Jenže já to chci rozšířit teďka sem. Tady by to taky nešlo postavit. Tady by to šlo postavit, ale... to je... Jeden. Teoreticky. Že by? Co myslíte, čete? Nevím, nechám to na vás. Uvidíme, jestli dát jinou mapu nebo tohle. Tam ta druhá mapa, to je placka prostě. To je placka a... je to jiná mapa, kterou jsme hráli na streamech. Ale je to placka, takže to bude snadno. Dobrá, tady to budu muset opravit, zahladit stopy, postavit pomníček, pustit dopravu a tak dále. Tentokrát to ale uložím. Disaster Let's Play, to sedí. Tři katastrofy, bouřka, děura a meteor. Úžasný. Takže to je všechno, já vám ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.